Moje šamotová pec už je moc malá na kolení dlouhých čepelí a tudíž jsem se rozhodl udělat větší, vlastně další, kde bych mohl nahřát celou tu čepel zároveň, aby šla zapavit. Vzal jsem si normálně zahradní trubku s laboučkou, viděl jsem na to z plechu takovýto stojan a vyřídil jsem držák na hořák trubku. Pak jsem tam nůžkama na plech vystříhnul díru a přidělal trubku k tomu stojanu. Používal jsem žárůvzdornou rohož Sybral, jako už u mý předchozí pece, a ta funguje fakt dobře. Vnitřek je potřeba vytřít šamotem. Vzal jsem šamot s vodním sklem, aby to líp drželo. A použil jsem na to takový speciální vynález, respektive štětec na koštěti, aby jsem se dostal až prostřed. A tady už probíhala první zkouška na meči. Normálně jsem to tam hodil, dal plný výkon a odešel jsem od toho. Říkal jsem si, že to bude trvat dlouho, vždycky šamotová pec se nehřívá několik minut. Ale tady ten výkon byl trochu silnější a ten meč se mi vlastně úplně přepálil na dvě půlky uprostřed. Takže ta pec je fakt jako výkonná, je dobrá. A na podruhý už to fungovalo dobře. Tuhle pec už jsem docela dlouhou dobu potřeboval, tak jsem rád, že jsem se na to konečně dostal a doufám, že i v dalších projektech bude prospěšná. Tak to je vše, díky za sledování videa a zase někdy příště.